Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte, abych vás přivítal u dnešního webináře. Jehož téma jsou novinky ve verzi 9 programu IdeaStatika Steel. Program IdeaStatika Steel verze 9 vyšel 6. dubna. Někteří z vás už si ho možná stáhli, ti, co ne, tak je k dispozici na našich stránkách v sekci stahování. Ještě než začneme s webinářem samotným, tak malá organizační věc. Vpravo máte kontrolní panel a v průběhu webináře můžete vypisovat vaše dotazy. My se budeme snažit v průběhu webináře odpovídat, některé z nich odpovíme na konci a to, co nestihneme, vám potom zašleme do e-mailu. Tak, rád bych vám představil dnešní prezentující. Mé jméno je Jan Valíček a jsem konzultant a budu v roli moderátora tohoto webináře. Jednotlivé novinky a názorné příklady vám ukážou naši produktoví inženýři Martin Rolný a Vítěz Hurčík. Tak, jak jsem řekl na začátku, téma jsou novinky ve verzi 9 a verze 9 je přelomová v tom, že jsme kompletně přepracovali uživatelské prostředí. My jsme od doby vydání první verze IdeaStatika Steel sbírali podněty od všech uživatelů z celého světa a na základě toho jsme vlastně udělali tohle celé nové uživatelské prostředí. Zavedli jsme nového průvodce pro styčník, zjednodušili jsme práci ve scéně pro rychlejší zadávání a úpravy styčníků. Díky tomuhle teď jsme schopni opravdu posoudit styčník za několik minut. Dále máme nové BIM linky, zavedli jsme obousměrné linky, a pro zjednodušení práce máme tzv. Manažer styčníků, který usnadní navigaci a aktualizaci modelu. Potom máme spoustu drobných vylepšení, co se týče výrobních operací, exportu, protokolů a dále máme i novinky, co se týče zkušebních licencí. Tak, já už bych teď předal slovo Martinu Rolnému, který vám ukáže změny v uživatelském prostředí. Tak, dobrý den. Dnes je mou velkou radostí vám představit nové uživatelské prostředí IdeaStatika Connection, které jsme pro vás připravili ve verzi 9. Ve své prezentaci nejdříve představím hlavní vylepšení a následně vám vše ukážu i přímo v programu. Jednou z hlavních novinek ve verzi 9, jak již říkal kolega Honza, je průvodce, který vám usnadní a urychlí zadání všech běžných typů styčníků. Jak můžete vidět na obrázku, tak si při zadávání nového styčníku můžete vybrat z předem připravených tříd, topologií, návrhů a z desítek námi připravených projektů. Dále jsme nahradili původní navigátor pásem karet a záložkami projekt, návrh, posudek, protokol a materiály. Také jsme zlepšili generování 3D scény a přesunuli přehled všech maximálních posudků přímo do 3D okna. Dále jsme nově implementovali strom entit, který vám umožní snadnou správu všech položek modelu, tedy všech zadaných prutů, účinků zatížení a výrobních operací. Následně jejich výběr a editaci pomocí okna vlastností. Další velmi užitečným nástrojem je pravé tlačítko myši, které vám nyní nabízí snadnou úpravu hlavních vlastností prutů, svarů, šroubů a plechů. Pravé tlačítko myši můžete také použít pro připojení prutů, a to pomocí námi připravených šablon. Rád bych také zmínil přesunutí všech konfiguračních položek do menu Program, kde nyní můžete všechna nastavení nalézt na jednom místě. Na závěr bych rád ještě ukázal zcela nový posudek Singularity, který vám pomůže najít nepřipojené části modelu. Jak vidíte na tomto příkladu nepřivařené výstuhy, program vám snadno ukáže problém modelu a její nepřipojení a vy pak můžete snadno svůj model opravit. Tak, jak jste sami viděli, ve verzi 9 jsme pro vás připravili spoustu vylepšení uživatelského prostředí, které usnadní a zrychlí vaši práci. A nyní bych vám rád některá z nich ukázal přímo v programu IdeaStatika Connection. Já se přepnu
přímo do aplikace a můžeme začít se zadáním nového projektu. Jak již jsem říkal, zde vidíme nový wizard nebo průvodce, který nám umožní si vybrat z předem připravených tříd styčníků, souvisejících topologií a návrhů. Já pro svůj příklad použiju tedy výchozí nastavení, tedy rámový roh. Normu si ponechme Eurocode a vytvoříme si nový projekt. Takže kliknu na tlačítko Vytvořit projekt a nyní se nám automaticky generuje nový model s již předem nadefinovaným sloupem, nosníkem, který je připojený již pomocí nějakých svarů, výstuh a také zatížení. Tudíž já můžu hned si vlastně tento projekt spočítat, projít výsledky, tak jak ji znáte z předchozích verzí, takže když se překnu na záložku posudek, mohu si procházet jak souhrnný posudek, tak například některé výsledky z MKP analýzy jako srovnávací napětí, plastické přetvoření, deformovaný tvar se sítí a podobně. Pokud bych chtěl vidět některé hodnoty třeba více detailněji s číselnými výstupy, tak se přepnu do tabulek například pro svary. Když si rozklikneme danou položku, můžeme se podívat i na vzorečky a jednotlivé vztahy, tak jak byly jednotlivé čísla spočtena. Tak. Jste viděli, to bylo takové rychlé zadání. Já se nyní vrátím zpátky a řekněme si, že třeba potřebujeme upravit zatížení, takže já si jednoduše kliknu přímo myší ve scéně na položku nebo grafický symbol zatížení, přepíšu si velikost ohybového momentu na 250 kN a změním nyní návrh nebo styl připojení toho prutu na sloup. Proto použiju pravé tlačítko a funkci promazat, kterou smažu vlastně všechny výrobní operace zadané na obou prutech a opět pomocí pravého tlačítka a funkce připojit k si vyberu nyní sloup, příslušnou šablonu. Já jsem si vybral teda čelní desku s výstuhou. Ponecháme výchozí nastavení šroubů a mám zcela jiný model. Vidíte, během okamžiku můžu si opět rychle přepočítat a podívat se, jestli mi vše vyhovuje. Tak. Nyní vidíte, že pomocí souhrnného posudku, že zde mám nějaké problémy s návrhem tady těch šroubů, které jsou červené, takže já můžu opět elegantně pomocí pravého tlačítka kliknout přímo na šroub a vidíte, že jsem použil 16 v 3D 8.8, změním si to třeba na 10.9 AM20, opět přepočítám a uvidíme, jestli už je to v pořádku. Tak, nyní už tady je to hezky vychází. Nyní bych právě ukázal nejíž zmiňovaný strom položek. Ten použiju, nebo vám ukážu, jak mohu vlastně ho použít i pro editaci modelu. Takže já si kliknu na položku Stiff 1, což znamená výstuha. Ještě si teda překneme na tělesa, abychom to zároveň měli i vysvícené v modelu. A tuto položku například můžeme smazat. Já bych chtěl i si upravit ořez toho sloupu, tak proto, můžeme se podívat i třeba z boku, tady vidíte, že byl původně rovnoběžný, takže já si změním směr na kolmo a offset dáme na 80 mm, čímž ho protáhneme a přidám si novou operaci, může to být zase výstuha, ale tentokrát si zvolím umístění na konec nosníku a tím vytvořím takové víčko, respektive ukončení nosníku. Opět můžu přepočítat, zkontrolovat si, jestli je všechno v pořádku. Tak, jak vidíte, změna návrhu v nové verzi 9 je spíš taková hra, protože všechno jde vcelku jednoduše a rychle hned vidíte změny a můžete si opravdu pohrát s vaším návrhem. Já bych nyní ještě ukázal možnost, jak tady přidám novou položku projektu, takže si kliknu na ikonu nový, vyberu si další jinčí typ styčníku, tentokrát byste vzal z té třídy pro rošty, řekněme si, že opravdu to byla nosníky typu I a připojení pomocí úhelníku. Opět ponechám Eurocode, vytvořím nový projekt a mám novou položku.
Zde bych rád upozornil, že pro všechny námi takto předem připravené projekty v průvodci jsme současně i správně nastavili například polohu zatížení. Takže pokud si klikneme na účinky zatížení a podíváme se na drátový model, tak již vidíte, že máme správně zadanou polohu zatížení přímo ve šroubech, tudíž je správně zadaná jakoby vzhledem k skutečné poloze kloubu tohoto připojení. Takže se přepneme zpátky na tělesa, můžeme si prohlídnout model. Já ještě bych rád tento model využil i k demonstraci nového posudku Singularity, takže si kliknu na zase pravým tlačítkem na tady existující svary tady té zadní výstuhy a ty svary vypnu. Tím jsem teda jakoby se dopustil vlastně chyby, protože jsem tu výstuhu odpojil, ona teďka není vlastně ničím nějak držena a pokud si udělám, spustíme výpočet, tak program mě automaticky varuje, že mám nějaký problém s modelem, že zde je singularita. Pokud bych chtěl zjistit, v čem je můj opravdu problém, tak si přepnu na záložku posudek a vlastně automaticky vidím, že tady ta výstuha mě někam utekla, není ničím držena, měl bych se zkontrolovat její připojení. Já když se přepnu zpátky na návrh, kliknu si opět myší na tu výstuhu, zapnu si svary, teď už mám ten projekt model v pořádku a mohu znovu spočítat. Takže přepočteme a uvidíme, že nám teďka už nám to vše vychází. Pokud bych chtěl dokončit vlastně posouzení tohoto styčníku a vytisknout si výstupní protokol, tak si kliknu na záložku protokol. Ten se mě automaticky vygeneruje, tak jak znáte již z předchozích verzí. Mohu si ho vytisknout, případně uložit do Wordu, do PDF a dokončit svůj statický protokol. Tak, to je vše, co jsem chtěl já v této části ukázat. Nyní bych předal slovo mému kolegovi Víťovi. Děkuji, Martine. Pojďme tedy dál. Já jsem si pro vás připravil druhou sekci o BIM propojení. Pro BIM linky, ať už je to pro propojení s CAD programy nebo s FEA programy, jsme si připravili také několik vylepšení a budeme se bavit o manažeru styčníků, o aktualizaci dat a o zvýraznění styčníků v modelu. Co to znamená ten nový manažer styčníků? Po vyvolání příkazem se nám nově otevře nové okno, ve kterém vidíme jakýsi souhrn informací o exportovaných styčnících. Toto okno nám nabídne seznam všech exportovaných styčníků. Ke každému styčníku máme vykreslený obrázek náhledu. Máme zde souhrn posudků, výsledků a máme zde další informace, jako například použitou normu pro posudek, informace o uzlu a o prvcích. Pokud si stoupnu na tento styčník, podbarví se mi všechny prvky v 3D modelu aplikace, tak jak tu vidíte vpravo. Také zde máme několik nových příkazů. Jedním z nich je příkaz update pro aktualizaci dat. A co nám tento příkaz přinese? Řekněme, že inženýr vždy začíná tvorbou modelů v programech SCIA, RFM a tak dál. Pokud má tento model hotový, spočítaný, je s ním spokojený, pokračuje exportem dat do IDA Statica Connection, načte si styčník, poté ručně zadá výrobní operace, vyrobí si dá si návrh tohoto styčníku a poté může posuzovat. Pokud posudek nevyjde, inženýr není spokojen, obvykle mu se musí vrátit zpátky do modelu pro globální posouzení a model upravit. Což je pochopitelné, ale nyní pomocí tlačítka update, aktualizace, může přeskočit krok dalšího importu a přejít rovnou k posudku. Všechny dříve zadané uložené výrobní operace, všechen vlastně návrh vašeho styčníku je uložen a vy jej nemusíte znovu provádět.
Pokud se budeme bavit o stejném principu u CAD modelů, u vašich konstrukčních modelů, a to z Tekly nebo z Advanced Steelu, funguje tento proces naprosto stejně. Na začátku máte nějaký konstrukční 3D model, importujeme si ho do IdaStatika Connection, kde si musíme ručně zadat zatížení. Můžeme dále posoudit, případně optimalizovat. A pokud nejsme spokojení, musíme se vrátit zpět do 3D konstrukčního modelu. Ano, změníme si jakoukoliv věc a můžeme pomocí tlačítka aktualizace, update, se přesunout rovnou k posudku. Nemusíme znovu zadávat zatížení. Připravil jsem si pro vás praktickou ukázku těchto postupů. Pojďme se tady přepnout do Advanced Steelu. Mám pro vás takovou pěknou halu. A pokud jsem v Advanced Steelu, můžu pomocí příkazu CONUI vyvolat manažera styčníků. Já už jsem si pro vás dopředu připravil 3 styčníky. Máme je tady zobrazeny. A všimněme si vpravo, jak se nám pěkně podbarvuje v konstrukci daný styčník. Nyní si zvolím styčník číslo 2 a on se mi zase vpravo podbarví. To samé pro styčník číslo 3. Toto mi umožňuje rychlou orientaci v modelu a mohu také zjistit, zda jsem styčník již spočítal, zda mi vyhovuje a nějaké další informace o něm. Pojďme si tedy cvičně importovat znovu tento styčník. Nejdříve jej smažu. Tak. A nyní bych měl začít s importem. Zvolím si normu, budeme postupovat podle eurokódu. A nyní standardním postupem, který určitě z vás všichni znají, si vyberu úzel, který bude reprezentovat můj styčník. Vyberu si veškeré prvky s tím, že první vybraný prvek bude nosný prvek a vyberu si všechny ostatní entity jako plechy, svary a šrouby. Ve chvíli se mi automaticky otevře okno programu IdaStatika Connection a všechny data budou importovány. Máme načtené výrobní operace a máme načtené jednotlivé prvky. Dejte mi chviličku a my si tady navolíme jednotlivé data tak, abychom mohli správně posoudit tento styčník. Přidám si zatížení a hlavně nezapomenout zapnout zatížení v rovnováze. Zadám jednotlivé vnitřní síly. Ještě ohybové momenty okolo osy Y. Máme zadáno. Pojďme si spočítat. Výborně. Posudek je v pořádku a pro mě důležitý krok musím uložit, takže uložím projekt, zavřu jej a mně se zpátky vytvoří ve manažeru styčníků nová položka s námi vytvořeným projektem se souhrnem výsledků. Chtěl bych nyní updateovat, aktualizovat. Řekněme, že budu muset změnit dimenze těchto horních vaznic. Mohli bychom například použít menší IPS 160, takže jedna vaznice, druhá vaznice. No a nechci to zadávat znovu, kliknu si zde na aktualizaci update. A import, který jsem dělal v předchozím kroku, se mi provede na pozadí. Výborně. Načetli se mi všechny výrobní operace a vidíte, zůstaly mi tady dříve vložené vnitřní síly. Můžu okamžitě posuzovat.
posudek dopadl dobře a moje horní vaznice jsou z profilu IP 160. Uložím a můžu se vrátit zpátky do Advanced stylu. Výborně, tohle jsme prošli, pojďme se přepnout zpátky do prezentace a budeme pokračovat. Ještě si řekneme v kapitole 3 o dalších zajímavých vylepšeních. Další velice žádanou novinkou byl přímý export protokolu. Nyní vám nabízíme přímý export do formátu Microsoft Document, který může otevřít v aplikaci Word, a do formátu Adobe PDF. Velký změn taky dosáhla výrobní operace Zárodek, ve které nyní můžete změnit vlastní průřez zárodku. Například pro tuto kombinace jsem si zvolil větší průřez než je nosník, zvolil jsem si IPE 300 a můžu jej ve dvou směrech, v ose Y a v ose Z, posunout. To mi umožní krásné zarovnání na horní líc nosníku. Tak, a tohle je pěkné, takže si to zapneme znovu. Tak, byli jsme zde. Další novinka je funkce pro sdílení obsahu na sociální sítě. Nyní můžete nastavit zobrazení 3D scény tak, jak se vám líbí, klepnout pravým tlačítkem kdekoliv do 3D scény a v kontextové nabídce máte dva nové příkazy. Sdílení obsahu na LinkedIn a sdílení obsahu na Facebook. Tato funkce bude fungovat, pokud budete mít vytvořeny uživatelské účty na těchto sociálních sítích. Další důležité vylepšení, například vylepšili jsme model kotvení pro smykovou zarážku. Od verze 9 je smyková zarážka modelována stejně jako veškeré ostatní nosníky pomocí veskostěn. A svary, které připojují smykovou zarážku k patnímu plechu, jsou posuzovány stejně jako všechny ostatní svary v přípoji podle stejných principů. Navíc zde máme nový posudek betonu v otlačení. Vylepšili jsme zápis vzorců a hodnot do protokolu a do výsledků pro normu AISC, pro americkou normu. Vylepšili jsme také základní nastavení sítě, tvorby sítě pro veškeré prvky s dutými průřezy. Ať už se jedná o trubky, nebo o čtvercové, nebo obdélníkové průřezy. Nyní nastává čas, kdy dám slovo mému kolegovi Honzovi. Honzo, je to tvoje. Tak, díky, Víťo. Já si vezmu zpátky prezentaci. Tak, já bych vám ještě řekl pár novinek ke zkušební a akademické licenci. My jsme z verzi 9 zavedli novinku. Nyní si můžete požádat o zkušební klíč na našem webu, to šlo už dříve, ale rozdíl je v tom, že vám aktivační klíč přijde i hned do vaší e-mailové schránky. Takže hned, jak vyplníte vaše údaje, přijde vám klíč. Co se týká zkušební verze, tak její platnost je 14 dní, lze pouze jeden triál na jeden počítač a modelování nemá žádné omezení, jenom je drobnost vodoznak ve 3D scéně. Reporty jdou pouze tisknout, nejdou exportovat. Pokud jsou z vás někteří studenti, nabízíme také akademickou licenci. Zase jako podobně jako u triálové verze na 14 dní vyplníte vaše údaje, včetně univerzity, a platnost vaší akademické licence bude na 365 dní. Podobně jako u triálu je mírný vodoznak ve scéně a report nelze exportovat, pouze tisknout. Pouze tato, pokud si nějaký projekt uděláte v této verzi, nelze potom použít v komerční.
Ohledně komerční licence, pokud někteří z vás mají verzi 8 a chtějí upgradeovat na verzi 9, můžete nás kontaktovat a potom stačí načíst nový licenční soubor, který vám zašleme a není žádná potřeba reaktivace. Tak to bylo krátce k licencím. Tak během webináře se nám tady sešlo několik zajímavých otázek, tak já poprosím kolegy, jestli by nám některé z nich zodpověděli a to, co nestihneme, vám potom odpovíme zvlášť nebo pošleme na e-mail. Tak, jeden uživatel se tady ptá, jak se kopírují položky projektu a mění typy výpočtu. Jestli by nám Martin odpověděl tuto otázku. Já bych to asi využil, ukážu vám to na tom projektu, který jsem použil ve své prezentaci. Takže já si vezmu znovu prezentera. Tak, já už jsem to již naznačil během své ukázky. Zde je možné použít z pásu karet ikonku nový a kopírovat, takže pokud chci vytvořit novou položku, kliknu na nový, pokud bych chtěl vytvořit kopii existujícího, kliknu na kopírovat, tím se mně vytvoří nová položka, tady vidíte nahoře, že mám teda položku kon 3 a můžu si to i rozbalit, abych viděl, s kterou položkou chci pracovat, případně se mezi nimi i takto přepínat, takže se přepnu zpátky na kon 3 a zároveň i zde mohu jednoduše měnit typ analýzy. Takže zde mám standardní analýzu napětí předpohoření. Pokud bych chtěl to změnit na tuhost, kliknu si na tuhost, což v tomto případě asi moc toho kloubu, ale mohli bychom si ověřit opravdu, jestli se chová jako kloub a spočítat si tuhost tohoto připojení. Pokud bych chtěl ty položky spravovat více detailněji, tak mohu kliknout na záložku projekt, ve které máme, tady vidíte pozici informace, kde mám seznam všech položek ve svém projektu, opět rekapitulaci typu výpočtu, analýzy, kterou mám nastavenou, mohu si zde přidat popis, případně přidat nějakou odstavec, poznámku, který se mě potom projeví v protokolu. Položky mohu opět i zde kopírovat, vytvářet novou a také samozřejmě mazat. Máme tam další otázku. Tak, díky Martine za odpověď. Tak máme tu ještě jednu zajímavou otázku. Jeden uživatel si všiml v manažeru styčníku, že je tlačítko Re-input. Jestli bychom mohli vysvětlit, co to znamená. Tak tohle na Viču. Určitě. Hned vám to ukážu. Tak k tomu můžu využít právě ten příklad. Pojďme se na to podívat společně. Jak jste si přesně všimli, tak tady ještě jedno tlačítko Re-input. A ono má v principu podobnou funkci jako vedlejší tlačítko Update, aktualizace. Akorát u toho Re-inputu jsem ještě schopný si zvolit entity, které se mi budou načítat. To znamená, že jsem schopný například přidat do vygenerovaného styčníku a další plech, další šroub, svar a tak dále, nebo ho naopak vynechat. Pokud bych tady teď zvolil Re-input, tak jsem schopný si vybírat přímo objekty. Jo? Takže si třeba vyberu takhle tyto části a ještě tento plech a nebudu importovat tyto dvě výstuhy. Tak, už se nám otvírá automaticky okno. Aplikace Idealistica Connection. Vidíte, máme to tady. Je to bez těch výstuh, které jsme nezvolili a je to stále s uloženým zatěžovacími stavy. Myslím si, že tímto jsem se asi vyčerpal. Honzo, je to tvoje. Tak, díky Vítě za názornou ukázku. Já si teda vezmu zpátky prezentaci. Odpovědi, které jsme vám nestihli zaslat, odpovědět vám zašleme po tomhle webináři, tak i ostatní uživatelé se dočkají svých odpovědí. Tak, tímto se obsahová stránka webináře chýlí ke konci. Já bych vás chtěl ještě poprosit, po té, co tenhle webinář skončí, jestli byste věnovali 30 sekund vašeho času na vyplnění krátkého dotazníku. Jde o to, abychom sbírali podněty, co se vám líbí a případně i mohli zapracovat do dalších webinářů. Nahrávka z tohohle webinářu bude k dispozici do 3 dnů na našich stránkách.
pošleme vám odkaz. A pokud máte zájem o zkušební verzi, zde vidíte odkaz, kde si můžete zažádat. Ještě bych zmínil, nezapomeňte, na našich stránkách máme sekci dokumenty v češtině i v angličtině, kde se můžete dozvědět o teoretické základy, verifikace, hlavně návody krok za krokem i videa. Takže pokud se chcete s programem naučit pracovat, je tam spousta příkladů, které vám v tom pomůžou. Dále máme i záznamy z minulých webinářů, takže spousta zajímavých témat, které se v minulosti probíraly, naleznete v našem archivu. Dále bych chtěl zmínit, že další webinář věnovaný ocelovým styčníkům je naplánovaný na 15. května. Téma vám ještě upřesníme a dáme samozřejmě, vezme v potaz i vaše připomínky z dotazníku. Tady vám ještě ukážu vlastně ochutnávku nové sekce dokumenty. Teď kompletně předěláváme z verzi 9. Funguje zatím v angličtině, v češtině, v brzké budoucnosti. Nové přehledné tutoriály, často kladené dotazy. Tak určitě se podívejte na naše stránky. Tak, chtěl bych vám poděkovat za vaši pozornost, za váš čas. Děkuji Víťovi a Martinovi za jejich ukázky a přeju vám příjemný zbytek dne a spoustu úspěchů s našimi programy. Tak, mějte se pěkně a příště na viděnou. Naschledanou.